Ahoj, zdraví tě Lubo u další lekce. V dnešní lekci se naučíme právě tuhle techniku, takzvanou sklopku neboli dynamický muscle-up. Muscle-up je technika na tyčce, planche je technika na zdi. Na začátek je určitě fajn, si myslím, naučit se nejdříve silový muscle-up. To znamená, že dělám tohle. Každopádně je to silový muscle-up, takže si vyžaduje hodně energie, hodně síly. Je třeba na to trošku trénovat. U toho dynamického muscle-upu nám půjde více o techniku a budeme potřebovat více trpělivosti, protože to není jenom tak, takže je to hodně o drillu. Na začátek rozehřátí doporučuji pořádně zmobilizovat ramena, zápěstí. Na ty ramena doporučuji takzvaný aktivní a pasivní vis. To znamená, že se takto pověsím, jdu do aktivního visu, to znamená zaberu takto rameny, pasivní vis. Aktivní, ruce zůstávají natažené, pracují jenom ramena, dávám jakoby lopatky k sobě a dýchám u toho. A když zabírám, tak vydechuju. Nádech, výdech, nahoru. Takže pořádně zaktivníme tuhle část. Najdeme si klidně menší hrazdu, menší tyčku a zpočátku doporučuju pouze vyzkoušet si jednoduchý pohyb, který vypadá zhruba takhle. S výdechem. Ono vlastně celý ten muscle-up spočívá v tom, že se zbytečně moc nerozhoupávám. Pověsím se, lehce se houpu, vepředu protlačím takto zadek, břicho do obloučku, to znamená, že jsem takhle prohnutý. Využívám energii, že jdu zpátky. Když jdu zpátky, tak jdu do právě takzvané sklopky, to znamená, že břichem, středem těla zabírám, dávám jakoby nohy natažené před sebe, vysoko zadek a ruce dělají v podstatě to, že se snažím tu hrazdu takhle dostat před sebe. Nesmím ty ruky skrčit, jo, stále je mám natažené. Já to ukážu ještě jednou celé. Takže pověsím se, houpu se jenom lehce, vepředu se prohnu, nohy před sebe, zaberu břichem, zadek dozadu a natažené ruce. Nádech, výdech. No, jsem nahoře. Takže je potřeba do toho dát fakt hodně energie. Hop, hop. S výdechem nahoru. No a na začátek právě nejlepší, co doporučuji, jak jsem začínal já, tak si zkouším jenom prohnutí a dostat se sem, nekrčit ruce. Pokud máte nějakého kamaráda na tréninku, nebo trenéra, nebo se někdy uvidíme společně, tak je super, když vám někdo právě pomůže a na začátek vás dá takhle jakoby nahoru, takže je to dobré, ale pokud jste na tréninku sami, tak na to musíte pomaličku a postupně, takže nejdříve prohnutí, zkouším si několikrát, až v tom dostanu nějakou sílu, nějakou kontrolu, tak zkouším dál, doporučuju. Je třeba tam taky zabrat, není to jenom o technice, je to samozřejmě i o síle. Doporučuju dostat se nahoru nějakým stylem na hrazdu a odsud jít pomalu s kontrolou a především v tomhletom bodě zastavit a pomaličku spouštět tělo dolů. Dělat takzvané opačné opakování. Díky tomu získám větší sílu. Další věc, co mi pomůže a tip, který vám doporučuju, doporučuju velmi často, je to takzvaný L-sit, to znamená, že se držím na rukách, zvedám tělo a zadek do vzduchu, držím, zabírám střed těla. Přesně tuhle tu pozici totiž potřebujeme na tom začátku. Já se prohnu, jdu do té sklopky, do toho L-situ, vysoko zadek a pak zabírám ramena a celý vršek těla, jo? Takže tahám tu hrazdu takto dolů. Takže určitě kliky, na ramena kliky, zhyby, všechno tady tohle to mi pomůže. Jo, doporučuju třeba tento klik, takto, na ramena, stojky, kliky ve stojkách, uzdí a tak dále. Je toho spousta těch cviků na vršek, takže určitě trénujte, pak vám to půjde daleko snáš. Já osobně jsem do toho investoval třeba 5-6 tréninků po hodině
a bylo to prostě o tom soustředit se na tu techniku, dát do toho 100%, zkoušet, vytrvat a nezdávat se. Takže vyzkoušejte, pokud by vám něco nešlo, nějaký detail, pošlete mi video nebo mi napište, já vám s tím poradím. To je asi všechno ode mě k téhle technice, podíváme se na detaily a vidíme se u další lekce, tak zatím ahoj! Done.